Dneska si tady podíváme na hru Legendy dávno země. Vždycky musím hrozně přemýšlet, jak se jmenuje, protože mám nějaký tendence jí hrozně komolit, její jo, název. Já naše si to zkracuju na Legendy. No. Jo, jo, jo. Takže podíváme se na Legendy dávno země. Vím, že jsme slibovali, že budeme mluvit o Legacy, ale prostě dali jsme anketku a vyšlo to naprosto jasně. Tahle ta pecka se nám tady objevila minulý týden. Od té doby jsme ji stihli zahrát... Asi šestkrát. Skoro každý den jsme ji hráli, no. Takže už jako něco málo na hraní máme. Ať jsme fair. Děkujeme Anatolijovi, protože přijel k nám a naučil nás pravidla. Takže děkujeme. Díky. Kdyby někdo z vás měl chuť přijet a naučit nás nějaký jiný pravidla, taky budeme rádi. Protože my se prostě sami pravidla nenaučíme. Češtině to jde, v angličtině to je horší teda, no. Je pravda, že je to fajn, když nám někdo vysvětlí pravidla. Jo. No. Ale vůbec se neděste toho, že asi vidíte jenom část hry, ona se prostě do záběru nevejde. Jo, protože to není žádná maličká hříčka. A to mám ke všemu, ježišmarja, teď nevím, prostě normální krabici, nemám tam žádný deluxe komponenty, ani ty figurky, ani podstavce, ani Minotaura, ani Maby, myslím, že se jmenuje to rozšíření postavička, když tak Petr mě doplní. Nemám z tohohle vůbec nic a přesto podívejte, jak je to narvaný. Mm-hmm. S tím, takže žádný řvoucí podstavce tady nečekejte, jo? Díky bohu. Ty deluxe verze mají opravdu jako podstavce, které řvou a dokonce umějí řvát jako dvěma způsobama, viď? Podle toho, jaká příšera to je, tak podle přepnutí tlačítka. Ale bylo vtipný, že Klárka naše, tak jsme jí ukázali, že když se bouchne do stolu, tak oni se rozeřvou. No furt mlátila do stolu, viď? No jasně. Museli jsme jí odvíst, no. Takže jo, no, to asi není úplně dobrý hrát s dětma, když, nebo jestli vám vadí, že vám bude pořád tady něco řvát, tak to klidně hrajte s dětma, ale jinak, jak jim ukážete, že ty podstavce řvou, tak prostě aspoň naše děti to nějak motivuje k tomu, aby mlátili do stolu, aby dělali nepořádek. Řekneme určitě základní údaje, to je, že tahle hra je pro 1 až 5 hráčů, ano, má to i solo mod, k tomu se používá taková dřevěná figurka a zároveň karty speciální na to, ale z naší zkušenosti bych řekl, že 3 je nejlepší. V těch 3 mi to přišlo asi takový jako nejsvěžnější, a, nebo asi ve 2 je to taky svěžný, ale spíš mi šlo jako takový jako nejlepší. No. Prostě svěžný a zároveň funkční. Ve 2 mi tam už chybí víc toho konfliktu. My se tomu dostaneme, ale když bych si měl vybrat, tak rozhodně 3, 4 už mě vadí, že se to táhne přes těm 3 hodinkám toho herního času, aspoň teda v naší skupině, vždycky budeme mluvit za nás. A ve 3 nám to tak trvá, tak teďka to bylo naposledy 1 hodinu 50 minut. Mm-hmm. Ale bylo to docela jako to svištilo, no. No tak protože jste mě donutili, abych nepřemýšlela. Jo. Taky jsem pak měla jenom kolik, nějakých 60 bodů. Musíme příště víc, no, protože když kamču netlačíte do extrému, tak zase je výhoda v tom, že ona vás drtí. Když ji trošku dáte pod pumpičku, tak potom vy drtíte ji. A nebo to bylo tím, že jsem si zvolila jinou rasu. Ano, protože v základu, v legendách dávno země se jedná o to, že je souboj frakcí, a nevím si, o nadvládu nad dávno zemí? Asi jo, no. Vy jsme ani nečetli ten úvod. No. To nám Petr totiž neřekl. Jo, tak počkej. Co nám říká něco? Ne, každý hráč si vybere jednu frakci, máte na výběr z 16 frakcí, potom ho tam pustíme, ale z 16 frakcí, každá ta deska má 2 strany a v principu to je 8 barev, protože tady se jedná o 8 elementů, které postupně, já nevím, jestli sbíráte, ale posilujete jak ve své frakci, tak samozřejmě i v cizí. Tady je taková deska, já nevím, je vidět, jo. Měla by být. No, moc není. No, na YouTube to bude vidět, protože to je trošku širší. Jasně. A tím, jak stavíte své domečky, kupujete karty dobrodružství a zároveň tady bojujete a všechno, tak si posilujete právě ty vlivy a díky tomu potom na závěr máte hromadu vítězných bodů. Já nevím, přirovnala bys to k point salátu?
No, tak jako úplně všechno, co děláte, asi vám nedává. No, ale většina věcí asi dává vítězný body, no. Jako úplně point salad bych neřekla, že to je úplně jako čistý point salad. Že mi to prostě nepřijde, že by tam jako úplně, že když pohnu tady drakem sem, tak za to dostanu bod, jo. Jako když tam prostě postavím domeček, tak dostanu body. Když si koupím kartu, tak dostanu body, jo. Je to taková jako... No, ale přesto se dostáváme přes 100 bodů. Mm-hmm. Já jsem teďka nahrál 166. Upřímně nevím, jestli to je hodně nebo málo, protože v naší skupině to je zatím rekord. Mm-hmm. Měli jsme v průměru 120, 130 bodů. I když to... Někdy jsem měl i třeba 70-60 bodů. Jsem chtěla říct, že ty jsi rekordman v obou směrech. Takže asi to není úplně point salad, ale rozhodně to je worker placement. To znamená, že máte své meeply, oni se tady schovávají trošku pod tou střížkou, ale máte své meeply, ať už dělníky, mágy, bojovníky, draky, a vy je umisťujete na herní plán a provádíte akce. Nejzajímavější, a to řekneme rovnou, asi pro mě největší plus zatím, je to, že když ty dělníky máte na herním plánu, nebo když jsou mrtví, tak vy musíte udělat akci svolání, to znamená, že si je zase sbíráte z herní mapy a dáváte si je zpátky. Ale můžete je dát na své karty, které si v průběhu hry kupujete. Tady třeba jsou ještě z naší hry, takže tady, no, to zrovna tahle zrovna ne teda, jo, ale třeba tady, jo, tahle ta. A vy je tam můžete dávat a získávat za to nějaké bonusy, schopnosti, ability, spouštíte různé drobnosti, platíte za zdroje, přeměňujete na vítězní body. A když už to máte hotový, tak si to dáte na svou desku a zase jdete do dávno země a bojujete, šarvátkujete, berete se prakticky o každý element. Tyhle ty karty si můžete kupovat a zároveň, nebo vlastně musíte, no, ono bez nich to v podstatě nejde, protože tady, jak vidíte, jsou ty elementy a právě za koupy karty vždycky dostanete ten element. Stejně jako pak samozřejmě, když na tom konkrétním třeba tady postavíte domeček, tady třeba konkrétně nějakým lesním asi, nebo jo, přírodním. Lesní, no, to je lesní, nějaký... já jsem byl lesní elf. Jo, nějaký lesní, tam takže, tam, takže tady prostě jsou pak dokonce dva třeba elementy, které se vám posouvají tady na té desce. A jak vidíte, tady jsou ty vítězní body, takže fakt je dobrý to úplně neflákat a hodně na to jet, protože to, že nutně nemáte, vy ty vítězní body získáváte různý, nejen teda tím stavěním, ale i třeba tím, že hrajete nějaký karty, magie a podobně, jo, tak to děláte už v průběhu toho hraní, ale reálně potom na konci, když se počítá, tak opravdu strašně moc dělá to, kolik má člověk. Jo, protože v Lama kartě vám, tak, myslím, že i píšou, že v průběhu hry dostáváte kolem 20% bodů z těch, který budete mít na závěr, protože těch 80, který naberete, vám opravdu dělá ten přepočet skrz elementy, jak na herní plochu, tak na vaše karty. A je proto říkám a zdůrazňuji, soustřeďte se hlavně na ty elementy. Já se tady podívám, co na... No jasně, tak... Tak, hele... Takže, a na trhu se ptá, jestli to je to přehledný. To už jsme říkali. Hele, tak, za mě to přehledný je. Bál jsem se, říkal jsem si, že se v tom budu jako ztrácet a že jako nebudu moc jako vědět, jaký jsou elementy, jestli lesní, nebo jestli jsou sluneční, bílý, deštivý, ale větrný, vodní. A přijde mi to úplně v pohodě. Maličko si teda pletu graficky, myslím si, že bílej a žlutej, že ten mi tam nejvíc habruje. Bílej a žlutej, ne habruje, ale habruje, prosím tě. Já mám ty habruješ, že promiň. Tak já habry mám rád, že? Jo, jo. Mimochodem to prozradíme. Anna Treju si z nich teďka dělá živej plot, tak možná proto mi to zjistí. Jo, aha, tak jo. Jeník habruje, přijede se podívat na tvoje habry. Každopádně, ježiš sakra zase. Ty, já jsem hrozná, no. Kamča nemůže hrát žádný hry na dexteritu. No jo, mám s tím trošku problém. Každopádně... Dobře, takže bílý a žlutý jsem řekl já, že se mi trošičku pletou. No a mě se trošku pletou zase tadyhle ty... Myslíš větrný a vodní? Větrný rozhodně a právě... Jo. To jsou vodní. Jo, no. Větrný a vodní mě prostě trošku jako... A teď nevím, jestli jsme teda odpověděli správně, jestli nám to přijde v sejlem. No takhle.
Ten plán je přehledný. Problém je, že si prostě trošku pletu ty elementy jako takový, že vždycky přemýšlím, když se dívám třeba i na ten plán tadyhle těch elementů, tak trošku přemýšlím, sakra, chci si brát tuhle kartu, protože tam se potřebuji zvedat, anebo si chci brát tuhle kartu. A občas se mi stane, že to popletu. Ale pořád mi přijde, že to je jako malá část a že to není nic hroznýho. Mně se určitě v průběhu hry nestalo, že bych někdy šlápl na dílec, protože jsem si myslel, že to je jiný element. No, to se mi nikdy to nestalo. To ne. Ale víš, čím já to mám jako špatný? Já to mám špatný v tom, že mám vždycky jakoby, k sobě si beru vždycky nějakou konkrétní barvu. Vy, když si vezmete fialovou, si vezmete fialový mýple. Když si vezmete zelenou, zelený. Jo, a měníte barvy podle toho, jaký máte v své frakce. A je to hrozně plete. Mm-hmm. Nikdy teda. Mm-hmm. Že jsem třeba byl teďka zvyklý, že jsem měl červený. Mm-hmm. Hrál jsem proti červeným a já měl fialový a občas jsem měl jako tendenci, tím jak ty hry byly hrozně blízko u sebe, tak jsem měl jako tendenci, že to jsou moje figurky. Mm-hmm. Jo. Je pravda, že toho asi ale se stává každému, když prostě je zvyklý hrát nějakou barvu a potom změní buď proto, že přijede někdo, jako Anatreus třeba, který rád hraje fialovou barvu a podobně. Fialovou, no, myslím, že jo, že mi párkrát takové vyčuřil moje oblíbené barvy. Takže prostě pak se taky pletu, no. Takže za mě to je přehledný, no. V těch pár drobnostech tam vidíme, no. Dokonce jako, mám rád i tyhle ty standees, teda jsem přiznal. Mně se líbí taky standeesky, no. Vůbec mi nevadí, vůbec mi nechybějí teda popravdě ty figurky. Tohle to je asi na každém, jak to kdo vnímá, někdo prostě opravdu potřebuje figurky, má je rád, rád se třeba barví, Ježíš Maria, jo, jako tady máme vlastně tadyhle tu... Matka draků, myslím, že se jmenuje. Matku draků a jako je hezká, jo, to zase nemůžu říct. No je, víš se, a to je zajímavý, že tahle je hezká, dokonce i ten Ježíš Maria, no, ledový obr, nebo ledový co? Obr, taky pěkný, taky se mi líbí, ale třeba ty figurky z toho deluxe rozšíření mi úplně jako nesedli. Hmm. Zároveň, jako když budu teda kritický, tak mě ani moc nebavily ty podstavce. Mě to jako ruší a nepřijde mi to něčím jako obohacujícím, že tím, že jako postavím, takže to zařve. Já to tak nevnímám, ani když jsem to neměl, ale myslel jsem, že to bude jako maličko hezčí ta figurka, přece jenom dneska bych to posunul trošku dál. Ale zároveň třeba musím ještě kritickým pohledem vzít ty deluxe komponenty, protože to jsou dřevěný, místo vlastně těch místo... Kartonových dílků, ne? Kartonových dílků. Tam máš, no, ty zdroje. Tam máš jo, úplně daleko. Místo těle těch vlastně kartonových dílků, tak máte dřevěný a oni jsou bez potisku, bez polepky, bez ničeho, jo. A jako ze srandy, a to jsme samozřejmě komentovali, že když máte dřevěný svitek, tak on to vypadá, že máte dřevo. Takže jsme měli dřevo, jahoda, a ještě nevím, jak jsme to nazývali, a byla to sranda. Možná to bylo vlastně zábavnější hraní, že, si, že jste si vždycky brali jahody místo diamantů, jo, nebo káceli stromy v podobě listí. Ale na druhou stranu, teď jsem nedávno viděl moc hezký příspěvek od nějakého fanouška, který si na to dřevo namaloval tyhle ty kresby, těch jako komponentů. Hmm. A bylo to moc hezký, jako fakt mu to vypadalo moc pěkně. A je škoda, že nejsou polepky na to spíš. To muselo dát, ale to práce. Přitom taková blbost, co? To není blbost, Kamilo. Ty jsi ne, já tady teďka parafrázuju. Ne? Tak takže snad. Asi bych se přiznal, že bez těch deluxe komponentů to je úplně za mě OK. Jako, co mě trošku mrzí, a já nevím teďka, já jsem samozřejmě jako trošku procházel ty krabice nebo tohle, ale že mám v krabici víc karet různých druhů těch monster, ale přitom mám vždycky jenom jeden standees. Asi bych uvítal, aby tam standees bylo jako víckrát, jako, protože tam máte jedno okřídlenýho hada, pak gryfona, tak by bylo fajn, kdyby to tam bylo. Ale na funkčnost, na hratelnost, na vnímání nějakého jako pocitu, to zase tak hrozný není, ale tady bych jako... Tam se vlastně nemůže stát, že by přišel jak gryf, tak ten okřídlený had. Takže prostě se s tím počítá, že tam budete mít buď to, nebo to, a tudíž se šetří a prostě máte jenom jedno standeesko, no. Máte prostě jenom tohle a jednou si řeknete, že to je gryfon a jednou, že to je... Ale jako nestalo se nám, že by to ubralo na hratelnosti, nebo že bychom měli prostě pocit, že to je něco jiného. Protože ona zase ta výhoda je, že vy sice tady máte živoucí bouři a vypadá to na kartičce úžasně a vidíte ten tvar té bouře, ale když to vlastně otočíte, tak tam máte tenhle ten text a je vám prakticky jedno, jak to vypadá. Hmm. Jo, takže
nechci to zmírňovat ten mínus můj, ale na druhou stranu, kdyby tady byl nějaký obrázek a figurka a tohle, tak by mi to vadilo, ale takhle to je zatím jako ještě dobrý. Hele, já se zase mrknu. No, ještě Anatreus psal, že to byla miméza. Jo, miméza. Já jsem věděl, že mě opravíš. No, no. Děkuju. Tak. A taky nám tady píše, jde o znovu osídlení dávno země, jako v Messině. Prej. Tak v Messině spíš naopak, to musíš vylidnit a pak znovu nalidnit. No, tam trošku to vychcípalo samo. No, bych tak řekla. No, ale dobře, jasně. No. Tady třeba taky, tak fajn. Taky píše, že taky zabruje. Dobře, jo. Já se koukám nový slovíčko, moje oblíbený. Symbol, jo, píše ještě Anatreus. Anatre, nemáme tě propojit, hele, chlape, nechceš se připojit kdyby k nám? Kdyby to šlo, tak by mi se tě připojili. Tak, píše, ano, i ten symbol vlny a větru je podobný z dálky, ale jinak mi to připadá přehledné, ku podivu i tak, jak je to barevný. Mně to třeba fakt jako přijde v pohodě, jo, fakt při tom hraní problém nemám. To snad větší problém mám třeba s vlkama, jo, kdybych to mohla teďka jako... Jo, co se týče grafického vizuálu, tak a takového toho, že něco jako splývá, ať to tam není jako jasně vidět, tak to určitě třeba vlci jsou na tom hůř než legendy. Takže v tomhle tom problém není. A hele, teď tady máme dotaz. Za prvý teda píše, nebo Jan Tilcer, nebo Tilcer asi, píše, akrylové standees by byly super. No, tak to asi jako byly. To jasně. Pak je samozřejmě už otázka, když už můžou být akrylový standeesky, tak už asi můžou být i figurky, že jo? To je jako, já nevím, jestli... Ne, já celkově mám standees, mám moc rád. Mm. Šetří mi to místo v krabici, nemusím to barvit, já jsem s tím naprosto spokojený. Třeba v Gloomu, Gloomhavenu, to je prostě skvělý. Já teďka vím, že proběhla Kickstarterem nebo Gamefundem, teď se nejsem jistý, ale proběhla vlastně to, že jste si mohli koupit všechny figurky do Gloomhavenu. No ani náhodou, jako představa, že to musím třídit, dělit, lepit a balo, ne. Tohle to je super. Jak a si, přitom si hezky maluješ. No to jo, ale to je něco jiného. Já si chci namalovat, ale jako, na jednu stranu ano, tady máš prostě kolik, 16 monster, ježišmarja, teď ty počet těch monster nevím. No jasně, 8, každý, protože 16, jasně. 16 monster, tak to nabarvím, ale přestává v Gloomu, mě upadly ruce. No jasně, no. Tak, hele, Deskopisk píše, já vůbec nevím, co si o téhle hře myslet. Nejdřív mě totálně odradil vizuál, ale teď o tom každý básní, tak nevím. No, tam asi hrozně záleží, co vlastně od té hry čekáš. Hmm. Jako je to worker placement. Pokud čekáš nějaký jako těžký area control, nebo prostě, tak to jako není. To není. Jo. Hele, tak víš co, dobře, tak ty řekni nějaký svůj plus a já ti řeknu mínus a já totiž zase zkusíme to trošičku jako ty pohledy vyvážit nějak. Mm-hmm. Mám říct plus? Jasně. OK, tak mně se tady hrozně líbí, jak jsou rychlý tahy, pokud člověk moc nepřemýšlí, jako já třeba občas. No, oni se maličko zpomalujou v momentě, kdy máte hodně karet a už kombíte a máte schopnosti, tak ano. A hlavně, když už se blíží k tomu závěru, ale můj třeba mínus trošičku je v tom, že ač je to ze začátku strašně svižný, strašně fajn, baví vás to, láme tam ty figurky, je to výborně konfliktní, to teda jako musím palec nahoru, že opravdu tady se člověk nebojí do konfliktu, ty prakticky neznám, že by oběhlo kolo a neproběhl by fight, kromě toho prvního kola, kde je mír, tak mně nikdy přijde, že se to začne táhnout. Jo, že protože tady, abyste hru dohráli, tak jsou dvě podmínky. První, že nějaký hráč postaví 6 svých budov. Budovy se nedají ničit. Jakmile jednou postavíte, tak už tam zůstávají. A zajímavostí je, a to je trošičku něco jako na křídlech, že vždycky, když vy postavíte, tak to stavíte na svého mípla, na svého dělníka a tím ztrácíte své akce. Jo? Protože máte tolik akcí, kolik máte volných dělníků nebo jako figurek. A to mě jako to mám rád, protože třeba na křídlech to snižuje tu prodlevu toho herního kola, když bys měl furt 8 to máme jako ptačí budky, ale těch žetonů, tak by to bylo dlouhý. A tím, jak se tě každý kolo zbavuje, tak ono to prakticky si furt drží tu dynamiku. Jasně.
Ale tady mám prostě pocit, že nikdo moc jako nemá chuť stavět ty baráky, že to je takový... Zase ale třeba v posledních dvou hrách. No. Čtyři hry jsme to hráli tak, že v podstatě nikdo nikdy nepostavil všech šest baráků a ukončili jsme to na druhou. Jo. Druhý způsob, jak se ukončuje, že dojdou tyhle ty tajle, který se prostě tady máte jednu akci, kde ji mám, teďka jsem úplně slepá, tady mám, tady v podzemí, do kterého prostě skočíte a umístíte tajly. A těch tajlů je samozřejmě podle toho, kolik hráčů. Ano, vždycky jsou ty základní a potom se přidávají. Tak, takže většinou nám to opravdu spíš došlo na ty tajly, ale dvakrát jsme hráli že jsme vlastně měli buď já nebo Jeník, že jsme dostavili domečky. Protože mě to jako trošičku rozlobilo už, jako vnitřně, že mám vždycky jako pocit, že ten začátek je fakt skvělý, člověka to opravdu extrémně baví. A pak jsem jako zjišťoval, že jako furt je to samý jako repetitivní, že furt jako se to opakuje a furt, jo, že jako... Já takový problém, takový pocit vůbec nemám. Proto jsem říkal, že to je můj mínus. No já si totiž myslím, že tady může se stát, že jednomu to fakt jako jde a druhýmu třeba za stolik to nesedne, třeba tím, že prostě má třeba i smůlu. Jo, tady je potřeba říct, že tady jak bojujete pomocí kostek, tak prostě se může stát, že vás to bude hrozně... Jo, teď maximum, nechci být zprostá. No tak nebuď. Takže vás to bude hodně jako pojíždět, ano? Je teda pravda, že v momentě, kdy máte proti hráči třeba v rukou šest kostek, šestistranných, a on má jenom jednu a hodí šestku a vy ani jednu, až se řekne tady. No, a je pravda, že třeba tu předposlední hru jsem takhle jako strašně měla štěstí já. Ale teďka to pojela Martina, že jo, ta hra. No, jasně, no. Takže... To prostě někdy mi přijde, že tady opravdu je riziko, že to jednomu extrémně nepůjde, nebude mu to padat a tudíž nebude dělat takový komba a nebude mít takovou, prostě ta hra mu tak nepoběží dobře a že ho to bude třeba trošku víc nudit, no. Jo, nebo že ho to bude frustrovat. Možná nuda je jako takové tvrdý slovo, já bych spíš řekla, že tam prostě ta míra frustrace může být někdy větší. A myslíš, že když propálíš začátek, že jsi schopná to ještě dohnat? Hele, myslím si, že jo. Já ten pocit trošku nemám. Jako samozřejmě, prosím vás, berte z rezervor. Šest her za náma, jsou to jenom první dojmy, žádná recenze, žádný tvrdý výroky, to asi dělat nebudem. Hele, habrovat to budem. Jo. Ale jenom chci prostě říct, že třeba my jsme předposlední hru, tak jsme s kamarádem nepodchytili začátek a už jsme se v tom jenom pláceli. Já neříkám, já nejsem rozhodně zastánce toho, že ta hra vás má furt jako vyrovnávat, jo, ježišmarja, ale jako spíš mi jde o to, že pokud to nepodchytím pravda první půl hodinu. Pravda je, že když se mi třeba povedlo si tady koupit kartu, která mi říkala, že si můžu při fajtu vždycky vzít jednu kostku a tu si otočit na libovolnou hodnotu, takže na šestku, že jo. A ještě jsem tam měla druhou kartu k tomu, že jsem si mohla udělat jeden reroll, jednou přehodit. A to teda bylo kombo, to v podstatě jsem jako mohla jet přesně, oni se tak snažili, ale jako fakt strašně málo, kdy se povedlo, že byli schopni mě potom jako probít. No, vlátky někam čau. Tak jaký jako... tam je další dotaz? Tak, takže koukám. Nikol se ptá, jak se pak s figurkama vejdete na hex s míplama? No, to je... Jako myslíš s těma velkýma figurkama? To, protože my nemáme... Hele, to... mě to napřijde, že úplně bez problému. No, jako, tak my hlavně tyhle ty figurky jsme tam... Já jsem teda vůbec tu Matku draku neměla ve hře. A tadyhle ledovej obr, nebo co to je za podporu. Zatím se nám teda nikdy nestalo, že by se figurky nevešly. Jo? I přesto, že jsme měli i s těma postavcema řvoucníma, tak víte, tam je zase výhoda na druhou stranu v tom, že tam se... To monstrum třeba pohne nebo pohne figurka, vyvolá se konflikt, všichni se nahrnou, všichni se dají přes držku a všichni se odejdou. No, a zůstane zase buď jedna figurka nebo ty dvě, ale nikdy se nestalo, že by tady byla hromada. Takže úplně v pohodě. Tohle asi jako, já jsem to teda nehrála s těma figurkama, jo, já fakt akorát tadyhle s tímhle tím potvůrkou a ten popravdě tady si hačal na Bifrostu a tam prostě byl a pak akorát někdo přiskočil a mají znovu ho pokybuli a bylo po něm, jo. Takže prostě...
No, nic tam úplně extra. Něco další. Tak. Protože když tak budu mluvit o těch mini rozšíření, co jsme mm-hmm. vyzkoušeli. Jo. Hele. No. Koukám. Tak, Anatreus tam odpovídá. Skvělý. Jo, že tam je jedna figurka. No, že píše, že v pohodě se to vejde. No, no. Tak to souhlasíme. Prostě tam jo. asi jakoby... Jako zatím nenarazili jsme na problém. Ale chtěl jsem ještě mluvit o mini rozšíření, který dostanete v krabici. Jsou, jo, myslím, že jsou tři. I když dvě byly v krabici a jedno bylo k předobjednávkám. Předobjednávkám je Orákulum. Mm-hmm. To je zajímavý v tom, že ono vám dovolí si koupit karty z nabídky, z podsvětí. Myslím, že to jsou, že to je karta, jako, že to je jako nabídka z podsvětí. A díky tomu mnohem rychleji rostete na elementech a je to mnohem pestřejší a taky dravější. Hmm. Hrozně Orákulum je super destička akční. Potom tam je ten ledový obr. Ten je zase fajn v tom, že on vám, on vás odmění za to, že si za jeho Bifrostem, což je ten jeho dílek, když si za ním postavíte další tajly a na ní postavíte domeček, tak dostanete 10 vítězných bodů, a nebo 2 vítězný body, pokud je to před tím Bifrostem. Hmm. A potom je dračí sluj, respektive matka draků, myslím, že se to jmenuje, a to jsme ještě nehráli. To nás teprve čeká. Mm-hmm. No. A ještě tam jsou, myslím, že jedno, ale tam nemám figurky a to jsou žoldnéři. Mm-hmm. Jsme taky ještě neskoušeli, samozřejmě k tomu se nějakým způsobem chci dostat. A uvidím, ale zatím ty mini rozšíření jsou fajn a nevidím ani moc důvod, proč bych to hrál bez nich. Neprodlužuje to nijak hru, naopak si myslím, že to Orákulum je docela podstatný. Hmm. Nebo záleží, jak moc chcete mít. Jasně, tak jako... prostě dá se to hrát i bez něj, ale rozhodně Orákulum je fajn a máme ho tam rádi. No. Hmm, je to prostě možnost další, kde člověk si bere ty karty, kde si je může kupovat a ono samozřejmě máte víc veště variant, já jsem tam si kupovala přes karty jinou kartu a podobně. To tady myslím, že zrovna tady ten sarkofág umí, že když tam umístíte ty žetony těch zdrojů, tyhle ty žetony konkrétně, tak že si koupíte potom zadarmo kartu, akorát vás to stojí ty žetony, což teda taky není úplně hlavní. To jsme možná mohli říct o těch žetonách trošku, to je taky zajímavý mechanismus. Hmm. Jako zatím tam jsou jako hezký prvky. Jo, není tady nic, neřekl bych, kulervoucího, že by mě to odpálilo na měsíc, ale to, jak to hezky funguje, to, jak to spolu jakoby sounáleží, tak to funguje fakt skvěle a první, co mě jako docela baví, tak jsou tyhle ty žetony. Hmm. Vy je získáváte na herní ploše, protože v každý říši elementu, vždycky, když ji dáte do dánozemě, tak vy tam dáte nabídku těch žetonů, vždycky na každý sloupeček 3, a vy si vždycky, když tam přijdete, peong, kýmkoliv tam přijdete, tak si můžete vzít a vy právě tyhle ty žetony používáte nejen k přeměně surovin a kupování za ně dalších věcí, ale zároveň je používáte tomu, že vylepšujete ty své karty. Vy jednoduše, když máte svou kartu, kterou používáte k tomu, že když máte sběr, když tam umístíte peonka, tak dostanete třeba jeden svitek. Ale vy si seženete lepší žetonek pokladů a tak si ho dáte na to a najednou dostáváte 2 flakonky. A to je hrozně hezký, jak to vlastně jako funguje v tom, že si kupujete karty, které to umožňují, nebo vám dokážou třeba i přeměňovat ty žetony pokladů na něco jiného, na vítězní body, na sílu vaší stupnici slávy, takže vy jste lepší bojovník a získáváte za to hromadu dalších bonusů, nebo postupujete na počítadle, dokonce ho můžete tu kartu třeba brutálně vylepšit díky orbu, což je takový jako speciální průhledný žeton, který získáváte buď tomu, že jste fakt dobrý válečník, anebo že ovládnete kompletně nějaký element, který je ve hře. V ten moment dostanete tenhle ten orb a vy si ho, když vám to karta dovolí, si ho můžete dát na ní a tím ji ještě jako víc boostnout. Takže vy koukáte furt do nabídky, na žetony pokladu, na orby, chcete to vykombinit, aby to třeba podpořilo tu vaši schopnost. Jo, třeba Kamča má ráda tyhle ty krysy, který když se přiřadějí do útoku, tak za to dostane Kamča žetony mečů. A rovnou můžu třeba ty meče využít. Využije do boje a zároveň si k tomu koupila kartu, že když vlastně udělá tu akci svolání, tak najednou za 3 meče získá 6 vítězných bodů a ty to tam, hele, fakt pěkný. Tohle to je to taková jako drobnost, že najednou tam jsou nějaký žetony, které jako můžete různě povyměňovat a
přeskupovat a všechno, ale je to pěkný. Umí to být pěkně vykombené. To je epicky vykombené. Epicky vykombené. Jo. Tak, dívám se. Je, hele. Mm-hmm. Proč mám pocit, že na mě kouká moje kolegyně z práce? Jo. No. Čau, Anet. A má nějakou otázku nebo nemá? Asi nemám. Ale zřejmě se přidávám. Teda doufám, že to ona se teďka si změnila jméno, vdala se. Teda doufám, že se vzdala hned, ale pochopila tady jako jsem to tak. Růžovka nebo co? Ne, jenom jako, že jsem to správně pochopila. Ježíš Maria, já jsem trošku na tohleto jako blbá. Tak... Třeba to je shodem jmén? No to je to možný, tak pokud se neznáme, tak se omlouvám. Tak, každopádně dívám se, jestli někdo ještě něco dalšího nepotřebuje. Klidně pište. Klidně pište, jakýkoliv dotazy jsme tady pro vás. No, co ještě bychom mohli probrat? Protože to zase není nafouknutá bublina prázdných řečí, opakujících se, tak co ještě bychom mohli říct? Můžeme říct něco o rasách, jak jsme říkali, je jich 16, každý element má dvě rasy, tak jaký zatím vedou, kam je u tebe? Hele, mně se hrozně líbily, jo, ty krysáci jsou fajn, ale ten jedna ta jako epická bitva, která myslím, že byla zaznamenaná na gameplay, tak ta byla tady se služebníkama oka, jestli se nepletu. Kde je prostě potřeba říct, že tady na každý ty desce jsou tam jiné schopnosti. Vždycky dvě postavy z těch... Postavy, klasy. No, dobře, no. Protože tam máte draka, čaroděje, bojovníka a dělníka. Válečníka a dělníka. Tak. A každá ta postava se trošku jinak třeba hejbe, protože drak může jako lítat, čaroděj se většinou teleportuje, válečník zase může hnedka mlátit, na rozdíl od třeba jakoby dělníka. Dělníci bývají v podstatě jako nejobyčejnější, ale třeba právě u těch krysáků umějí dost jako fungovat přesně jako, tady mají napsaný mocné hejno. Prostě když se, oni se tak jako scucnou do té bitvy, a za každýho, který jako přiskočí do bitvy, tak dostanete ten meč a můžete ho využít. Já mám rád ničemný zlobry. Ty byly hnusný, protože oni mají dělníky, který umějí házet dvouma kostkama za sebe místo jedný. To je právě jako normálně dělník má jednu kostku, válečník dvě, čaroděj jednu a drak má tři. Jo, můžete mít maximálně 6 kostek do boje, i kdybyste měli x jako nějakých přídavků, tak prostě víc než 6 kostek mít nebudete. A je to jako ty dva, pokud obyčejný dělník, kterých můžete mít klidně na té ploše prostě 6, tak když má jako 2, tak je to prostě... To sice jo, ale nesmí zapomenout, že vždycky se hází 6 kostkami no, maximálně. Jasně. Já vím, to jsem říkala teďka před chvilkou, ale... Jo. Ale i tak je to jako... A ještě jsem chtěl tomu říct jeden mínus další, který mám. Že jak tady máte ten plastový pořadač, který funguje fakt dobře, nemám s ním jediný problém. Tak ale mám problém, když to dávám dovnitř toho, tu desku do té herní, do toho, nevím, jak jsem říkal, pořadače nebo... A prostě ten pořadač se tou deskou má vlastně zavřít. Tak, a vy to všechno pozavíráte, hodíte do krabice a bez problému s tím jdete někam. Problém ale nastává v tom, když to chcete vyndat, tak zjistíte, že tady jsou takový jakoby výstupky na stranách. A oni vám tady vojebávají hrany na té kartě a vadí mi to. A vojebávat říkat můžem, jo? Při tomhle tom, když se ničí komponent herní, jo, to se může. Dobře, tak jo. Protože to je ten lidský. Jedno... Dobře. Jedno doporučení, na internetu najdete možnost si to vytisknout do 3D a můžete to místo tohohle vlastně tam dávat 3D takový... Už jsme zadali kamarádovi, aby nám vytiskl víčka. Mě jako fakt mrzí, no, že to nepodchytili. No jo, no, tak asi se počítá s tím, že to prostě, nevím, nebudeš tak často vyndavat, zandavat, nevím. To rozhodně budeš, když to hru hrajem už, ty ho chápeš, 6x během pár dní. No, během asi kolika? No, Během podle mě 6 dní bych tak řekla v podstatě. Každý den jednu, no. Takže tohle to taky bych jako vytknul, ale jinak samozřejmě narážíme na drobnosti, které asi jsou spíš zatím jako takový drobnosti, no. Až na to, že se to někdy přijde, že trošku táhne, to je tak jediný, ale to, jak je to rychle vyřešený, mě baví ty souboje dokonce v tom. Hrozně mě baví ty souboje. Prostě je to
Fakt jako baví mě, jak je to rychlý, i ty souboje, jak jsou rychlí. Já občas jako některý soubojový systémy v jiných hrách úplně nemusím. Typicky třeba mám problém se soubojovým systémem tady třeba v tom, v Tainted Grail. No jo, tak neházej očima. Prostě mám ten problém. Prostě mi to tam úplně nesedí, nefunguje mi to. A vlastně mě to tolik... A protože půl hodiny přemýšlíš na to, jak to složit. Ano, tak prostě to je neintuitivní a nejde mi to. Jo? Jako, já teda ale souhlasím s tebou, že kdyby v Tainted byly vyřešený ty souboje kostkou, tak by to mělo úžasný flow, kdy vlastně jenom jakoby drtíš ten příběh, užíváš si to tajemno, ty objevování těch zákoutí. Ten souboj tomu to trošičku tam... Prostě, jo, některé hry mají ty souboje trošku jako ne úplně dobře udělaný, mně se to moc nelíbí, nefunguje mi to, nebaví mě to tolik. Tady zase je to fakt jako totální dice fest, takže vy, pokud nemáte nějaký speciální ability třeba s tím přehazováním kostky... No a zespoň jich jdeš, no. No jasně, jo, jde, člověk potom jde, ale prostě můžeš mít smůlu, zrovna se tam neobjeví, někdo ti to vykoupí, někdo ti to spálí. Jo, to je zajímavý, to bychom možná mohli říct, protože ta nabídka není trvalá. To, že tam ta karta leží a někdo si ji nekoupí, neznamená, že vám jako nezmizí, protože vy vždycky, když děláte tu akci toho podzemí, tak nejenže rozšiřujete tu dávnozem, ale zároveň si kupujete karty. Jednu kartu si musíte koupit, myslím, že povinně, a druhou kartu můžete, ale taky ji můžete spálit, to znamená, že ji jakoby vyřadíte ze hry. Ježiš, to je konfliktní událost vždycky. Vždycky mi spálí to, co potřebuji. Ne, no. Je to taková ta hra milá, příjemná, kde vůbec ten druhej nechce toho druhýho zaškrtit občas, viď? No, ale já zase musím říct, když mluvíme o tom konfliktu, následně i mimo stůl, tak já mám prostě pocit, že v dávno zemi ta vůbec nebere míru nějaká jako šetrnost, že opravdu jako jdem tvrdě do sebe, že oproti jiným hrám mám třeba jako tendenci ty figurky šetřit, dělat si tu obrovskou armádu a udělat takový to blé. No protože tady ty figurky sice, když umřou, tak jdou do podsvětí a odtamtud se vám zase vrátí. Sice je nemůžete až na nějaký výjimky, pokud máte nějaký speciální schopnosti zase na kartách a tak, blablabla, tak vy je nemůžete využívat k tomu stahování a k tomu používání těch akcí. Ale v podstatě vás to nějak nebolí jinak. To je jediný. No jo, ale... To, že každý dělá furt nějakou agresi, já si totiž myslím, že k tomu strašně pomáhá takový drobný pravidílko, že když vy tam máte nepřítele a stoupíte na něj, tak nejdřív uděláte tu akci toho tajlu. Jo, takže vy řeknete, hele, já se nějak potřebuju rozšířit dávnozem, tak já tam jdu, udělám to, koupím si karty a pak teprve jdu do boje. Jo. A to je hrozně super, protože to není o tom taky to, no tak když ho porazím, no to se mi nevyplatí, tak já radši půjdu sem a tohle je skvělý. Jo, to je fakt pěkný, prostě nejdřív děláte akce. Tady se nikdo nebojí agrese, tady vůbec se nebojíš toho. Tam jediný, co je, že někdy už jako se zastavím a říkám, já už nemůžu být tak agresivní, já už mám tolik jednotek vlastně jako mimo v tom podzemí a tím pádem... Podsvětí. Podsvětí, děkuju. Ale nemůžu je dát na tu kartu, tak musím jako zvolnit. Ale jen si to udělám všechno a zase jdem na ně a tady přes držku a draka sundát a jako úplně... Držku taky můžem? Jo, to je český, přes držku. Hele, Češi si vždycky dávali přes držku. No, třeba v Ostravě po piči, ne? Si dali. Ach jo. Dobrá. Já myslím, že... Dostanu asi vynadáno, pardon. Tak se ještě se někdo nepíše, protože dneska už to ukončíme. Karty, tak Anatreus nám tady dělá takový malý jako vždycky doplnění toho, o čem mluvíme, takže třeba karty dobrodružství, jo, ne podsvětí, karty dobrodružství. To jo, ale to nabídka podsvětí. To je z nabídky podsvětí, no. Karty dobrodružství. Tak, jo, a že ty malý karty, což jsou, kde tam máme, no to vím, že jsou karty magie, no tohle to jsou karty magie, tam máte různý i třeba úkoly kouzla, a podobně. Kouzla, úkoly, jo, to je taky fajn, no. Hele, Anatreu, zajímal by mě názor na balanc jednotlivých frakcí. No, tak to ti potěším. Neumíme odpovědět. I přesto, že jsme to hráli 6x, já nemám pocit, že bych uměl říct, že některá frakce je lepší než druhá. Mně spíš jakoby přijde, že neumím zatím objevit to, jak se má třeba hrát.
Hodně těžká mi přišla, ježišmarja, ta žlutá. Ty jsi, jak jsme měli problémy s tou češtinou v tom trošku. Jo, myslíš pícha bastet? Jo, ono je to v pořádku, jenom nám to jako nešlo přes pusinku. Dobře. A tam totiž bylo zajímavé to, že ona na konci vašeho tahu vám dovolí si vzít jednu, nevím jestli jednotku, ale myslím, že dělníka z podsvětí zase zpátky. A jo, to podsvětí. Mm-hmm. A vím, že kamarád, vypadalo to úžasně, papírově, to je právě moc pěkně, ale zase kamarád fňukal nad tím, že tím pádem dělá málo často svolání, že vlastně, že nestahuje ty jednotky tak často, jak by potřeboval, aby využíval ty karty. A já si jako třeba myslím, že by na to mohlo být zase nějaká hezká karta v nabídce. Po třetí v kartách dobrodružství. Jo, dobře. Ale, takže nevím, neumím odpovědět. Zatím mi přijde, že vždycky každý jiný má lepší frakci než já. Tak mi to třeba vůbec nepřijde. Já jsem hrála krysánky, hrála jsem tadyhle služebníky oka. Jasně. A pak jsem hrála, kde je mám, nemám je tady někde. Jo, ne. Jo, trpaslíci z kamenožlebu, ty byli docela citliví na jedno monstrum, protože oni mají schopnost, že pokud se alespoň jeden váš dělník nachází na dílku ruiny, to jsou tyhle ty zlatý, a akci s voláním jednotek získáte jednu zlatou minci, což je úplně super. To je jako výborný, ale zrovna to monstrum, to je z elementu chaosu, myslím, nebo temnoty to je. Mm-hmm. A to dělá tak, že když vám na konci tahu zůstane figurka na těch ruinách, na těch zlatých políčkách, tak vám umře. Hmm. Takže hrozně lamentoval, ale nevím, proč jí jako to monstrum najmul, to znamená, že jí začal používat a ve svým podstatě dělal všechno pro to, aby nechcípal. No jasně, a hrozně nás tady jako jo, nás jo, byl. Jo. Ale já jsem právě měla tam ještě nějaký ty chaosáky, no, nějaký chaosáky, nebo jak se to jmenovalo, a ty byly jako zajímavý a ty vlastně docela mi ani nevadilo, že tak často umírali, protože ono tam jako je nějaká kooperace mezi drakem a drakem a válečníkem. Kdy ten drak, když přijde, tak toho válečníka vrátí zpátky s podsvětí, myslím, a to docela, a ten válečník se přitom jako umí posilovat, Vůstit, no. Že pak má 5 kostek, jenom on jedinej. Hele, za mě bych potřeboval odehrát ještě tak 20 her, abych uměl říct, jestli nějaká postava. A zároveň i přijde, že někomu nějaká ta frakce jako sedí víc. Jo, že třeba Martin měl ty piráty a ty mu seděli výborně, jo. Nebo ty sněla ty krysáky, krásně si s tom orientovala. Mě teďka hodně seděly ty elfové, protože ty zase mají takovou schopnost, že se nepřidávají do boje, protože máte možnost jako do toho boje i naběhnout, když to je kolem vás. A oni už stříleli z dálky, takže používali luky. A sedělo mi to, našel jsem na to i karty, které tomu trošku pomáhaly a za mě jako dobrý. Rozhodně bych neřekl, že nějaká frakce je přepálená. I když mám pocit, že samozřejmě asi internetem letí, že některé frakce ano, na druhou stranu, já si myslím, že na to potřebuje člověk víc her. No. Anetreus nám opravdu stále dělá opravdu. Děkujem. Jsou to karty podzemí, prosím tě, ne podsvětí, a karty podzemí. Nabídka je podzemí. Takže nabídka podzemí a karty dobrodružství. Tak. Chápete, mě v tom děláš, ale guláš. Ne, to já dělám guláš a to nemůžu přečíst. Ne, to je v pohodě. Takže za mě ne. Ale tady máš ty nějakou... Hele, počkej, já tady mám ještě to. Musíš mě nechat si to přečíst. Jako já... Tak si to čečti, já se ho zeptám. Jestli on si myslí, že jsou některé frakce nevyvážené. To mě zajímalo. Jestli má třeba nějaký po těch hrách pocit, že některá z nich vede. Tak, a já než nám Anatreus odpoví, jestli má nějaký pocit, tak tady ještě nám píše Comics on Board, že čau, že nás ještě stihnu. A Petr Cibulka říká, čau Peťo, tak říká, tohle by milo brácha, ten hraje i Carcassonne agresivně. Hele, tak tím pádem. Tak aspoň Ořič. Víš, co mu máš koupit k Vánocům, jako. To je docela drahý dárek bráchovi, teda. No a jenom třeba není takový škrt jako ty. Ty bláho. Příští si tam dál. Jo, jo, jo. Hele, deskovky z Plzně. Ahoj, na figurky, které se dají dokoupit, jste koukali nebo s nimi i hráli? Hráli jsme, koukali. Za mě nejsou potřeba. Jo. Já nejsem figurkový blázen. Já musím říct, já jsem s nima nehrála, já jsem jenom koukala na kluky, jak hráli. No. Za mě to nebyly figurky,
upřímně, kdyby ty figurky byly v kvalitě velké čínské zdi, abych o tom uvažoval. Protože tady ty figurky jsou, to je neskutečný, co, jaký detaily mají. Ale tady mně to nepřijde tak detailní. A jakoby, já nechci říct slovo, že by se nezasloužil namalovat, ale neoslovilo mě to. Jo? A radši budu mít ty standees. Protože mě to ničím neobacuje. Kdyby, prostě, nevím, jestli jsi figurkovej a máš rád ve hře figurky, tak asi jako mrkni na ně a není to nic proti ničemu. Ale my, nám prostě standeesky nevadí, jsme s nima úplně OK, nemusí to člověk malovat, vejde se to krásně do krabice, není to prostě tuna plastu. My prostě nepotřebujeme nutně figurky mít a nemáme problém s tím hrát to bez figurek. Jo. Já nevím, no, nejsem takový figurkový blázen, abych uměl úplně zhodnotit, ale jak říkám, třeba ten drák je i pěkný, je jako pěkný, ale ty deluxový nějak úplně neoslovené. Myslím, abych si tady neházela. Ještě něco? Tak. Určitě Petr nám napsal, že jsem něco řekl špatně. Takže jdem se podívat. Tak, co tady píšou? Píše Anatreus. Píše, hele, já to tady přečtu, protože to je textu. Tak. Mně to přijde vyvážené, některé frakce se třeba rozjíždějí více v půlce hry, některé ke konci hry. A jak říká, tak se to hodně a hodně her při tom počtu frakcí. Nutno říct, že základní krabice je úplně plnohodnotná hra a rozšíření jsou pro toho, kdo si to chce vylepšit. Jo. Přesně tak. Což tak je. Je to tak. A já jako nebudu rozšiřovat. Já si myslím, že to ani nedá už možná sehnat. Teď abych nekecal. Ale ono nějak se to vyprodalo, viď? Jo, jo, úspěch to má, což dobře. Myslím, že se chystá nějaký rozšíření, já si říkala. Nebo byly nějaký fotky, ne? Koukala jsem, protože jsem si samozřejmě dělala rešerši jako vždycky na autora hry, tak jsem koukala na jeho Instač. Mimochodem je to docela sympaťák z Kalifornie. A vlastně, půjdej, ne, sympaťák, chápu. Jo, jo, jo. A učitel přírodních věd. Mimochodem. No prostě říkám, chceš být designer, tak musíš být učitel. Matematiky v koncentračním táboře. Povídej no. O tom rozšíření. Lidi zajímá rozšíření. A viděla jsem tam, že tam bylo nějaké rozšíření, že se pod ty domečky dávaly takový ještě jakoby, myslím, že tam psali něco jako hrady nebo tak nějak, že se tam prostě dávalo ještě nějaké dílky pod ně. A takže možná to bude ještě nějaké další rozšíření, které to bude nějak rozšiřovat, ale to jako vůbec nevím, jenom jsem to našel prostě na tom Instači, no, takže tak to se necháme I se kampaň, překvapit. I kampaň byla úspěšná, přeci jenom vybrali přes 550 tisíc dolarů a normálně to podpořilo přes 5,5 tisíce lidí necelých. Pustý. To dobrý, no. To je hezký. No, a my už myslím, že už jsme hodně vypovídaný, ne? Já si myslím, že jo. Hele, Anatreus píše, mějte se, čau. Čau, děkujeme. Díky. Za dotazy. Tak, fajn. Hele. No, kdybyste měli ještě někdo nějaký dotaz, klidně pište, protože my už se blížíme k závěru. Víc zatím na první dojmy o té hře říct se nedá. Přeci jenom je to obrovská hra, která vyžaduje hodně her. Ale je příjemné to, že i ty pravidla jsou fajn, jsou docela, jak bych řekl, srozumitelná. Hmm. Nevidíme jako problém to rozehrát kdykoliv. Třeba včera jsme to hráli krásně někde od 8:30 do 10:30 nebo 11:30. No, do nějak 11:30. Fakt pěkný. Jo, takže určitě to budeme hrát i častěji ještě. I když teď se samozřejmě budeme zaměřovat na jinou deskovku trošku. Takže pokud vás ještě něco zajímá, tak vám ještě necháme chvilku okno. Mhm. Koukáme. Tak. Já za sebe musím říct, že mě opravdu baví ta agresivita a baví mě to, jak můžu jako jít a prostě mláčit ostatní. No. Prostě jsem takový jako rozený agresor a mám to ráda. Ráda hraju konfliktní hry a musím říct, že takovou jako příjemnou agresivitu jsem zažila možná akorát třeba v Tyranech, jako Tyrants of the Underdark, mých oblíbených. Ono je zajímavé, že sice tady ta agresivita je obrovská, ale nepřijde mi, že by tady byla agresivita vůči hráčům. Mm. Myšleno jako osobní, jo? Že bych byl naštvaný, že mě někdo vymazal z mapy, nebo že bych byl uražený, nebo házel komponent, to ne, že se někdy stalo, ale víte, co chci říct, já jenom chci prostě říct, že to, že někdo na vás zautočí, tak vyberete ve svým podstatě trošku v klidu, řeknete si, no tak já se do toho předám nějaký jako kostky,
A tak vám to nevíde, a sakra. A už se jako přemýšlíte, kde co uděláte, kam půjdete jinam. Jo, a tak. Já jsem třeba potom včera na konci hry, už zase zdívám, tak to se omlouvám, ale prostě to je hrozný. Dobře. No, ale na konci hry jsem už ani jako moc nechtěla vyhrávat. Já jsem potřebovala meče. Měla jsem tam na to nějakou kartu, která mi právě jako dávala docela dost vítězných bodů. Takže já jsem třeba úplně jako cíleně si tam házela jenom jako jednu figurku do boje. Když se třeba i někdo jiný bojoval, tak jsem se přivdávala a čekala jsem, jestli mě zabije, protože jsem prostě ty meče takhle chtěla získávat. Jo, to je, a je to takový, že opravdu vy, i když umřete, tak dostanete ty meče, ty zase můžete vyměnit za nějaký jiný věci a prostě hodí se to. Jako. Jo, a možná to je ono. Možná to je ono tím, že za to, že umřete, tak dostáváte ten zdroj, který vás ve svý podstatě do budoucna i nabustí do dalších bojů, tak to budete s klidem. Nebo můžete prostě mít meče, můžete tady skočit na pevnost, vyměnit si dva meče za dva penízky. Peníze ke žolík a můžete prostě, takže jako vás to fakt jako nebolí, ne. Je to rychlý, je to fajn, jako rychlý, ten boj je rychlej a celkově ty interakce jsou rychlý těch hráčů, takže tohle mi přijde fajn, no. Dobrá, máme tam nějaký poslední dotaz? Dívám se. Deskovky z Plzně píšou díky za gameplay, mám je v hledáčku a snad na Vánoce. I když deskovek bude ještě dost, no to rozhodně, jako. Je toho až moc. Až a moc. Hnedka Comics on Boards navazuje. Koukali jste, co nového přinesl SN? Koukali a já si myslím, že SNM ještě budeme pokračovat možná, protože už to je moc dlouhý, takže aby to na YouTubeku nevypadalo, že furt kecáme. Takže video pro YouTube teďka budeme končit, my ale budeme potom hnedka pokračovat, takže nic nevypínejte. Ale my moc děkujeme za to, že jste s náma na tou hrou posadili, to je strašně super, že se ptáte, že reagujete. Dneska moc chválíme Petra za jeho aktivitu. Máš u nás hvězdičku. Jo. A samozřejmě budeme se těšit u dalšího tématu. My jsme slíbili, že budou hry Legacy s tématem. Samozřejmě připravujeme se na to. Máme to prakticky připravený. A příští týden bychom to chtěli dodržet, ať to furt všechno neposouváme. Mm-hmm. Kdybyste si přáli nás podpořit na Hero Hero, budeme taky moc rádi, jako virtuální kafe jednou za měsíc. Pokud ne, stejně jako vás o nic nevoštíme. Pořád budete mít přístup ke všemu. Jediný, co je, že zvažujeme, že tyhle ty dvouminutový, tříminutový pokeci po natáčení dáme možná našim Hero Hero, ale to není nic, co bychom nikdy neříkali, takže o nic opravdu nepřijdete. A tímhletím se s váma loučíme a my budeme si dál povídat o SNu. Takže kdo chcete, tak ještě tady samozřejmě s náma zůstaňte. Jo. A povíme si něco málo, co vlastně... Třeba to bude krátký. Uvidíme, no, ale tak máme samozřejmě nějaký hry, které se k nám dostanou s SNou a podobně. Jo, takže... už jste na cestě, no. Se těším. Takže moc děkujeme a mějte se hezky. Ahoj.